Jo, dobrý. Dobrý, všedu. Pánové, čili k nám dánové. Takže Lanky a ČT1 jsou připravený. Doufám, že mu to nějak pomůže. Těžká dřina. Připrav se. Pozor. Tak a pojď a ukaž nám to, ať to vidíme všichni na videu. Já si to mám zvotnat. Jo, to je docela celý. No, ale tak jiná, tak jiná. Rozpojení, taky učebně nový, ale koukej se na kamery a máme čas 14.45. Já už by mohl.